budeme opět na pouti. Zakončujeme sezónu v Mutěnicích, což je u Hodonína za Brnem na Moravě, takže natočíme vám poslední atrakce v tomto roce. Jako první bude atrakce Extreme Joker. Jsme tady s Edou, ale na Extremu, na Extreme teď nešel, takže na Extremu jsem tady s Martinem, to všechno to, co dobré i nejlepší dla vás. Ale kupujeme, cenu vám říkat nebudu, protože na ceny tady nekoukám. Ten já vidět nepotřebuji, protože mě použijí i tak. Takže jdeme na to za okamžik. Vítáme na pochvaltě. Šestých urodzin. No i oczywiście pozdrowienie dla całej ekipy z Sokołowa Podlaskiego, która jedno oczywiście pójdzie, ale no, oczywiście pozdrowienie. Let's go. Dalszy mureł.